Zdravím, kluci a holky. No a dneska jsem tady společně s King Sandorem, ahoj. No a dneska si zahrajeme spolu UHC 2v2, trošku takový speciální host. Určitě ho všichni znáte. Já teda osobně moc neznám to. Já teda, tak je moc ne, no. Já moc nemusím, to je toxický klučina. Hodně toxický. Já se musím. A našel jsem dýně, jsou mi k něčemu, nevíš? Dýně? Jako, k něčemu jsou určitě. Možná jako stavební bloky. Ne, tak no. Padají z nich koláče, tak to si vezmu. Tak já si udělám krumpáč a asi se půjdu zakopat už do podzemí. Jo, to zní jako plán. Tady jsem viděl kejvku, takže půjdu asi tady do ní. No, já jsem se v ní teďka i já, pravděpodobně. Jo, asi ano. Si udělám železný krumpáč, protože ten kamenej, s ním se nedá těžit. Jako dá, ale není to úplně nejlepší. Ano. A vidím tady mineshaft pod nama. Mineshaft, to je fajn, když si poznám pavouky. A právě jsem do něho došel, jak jsem to řekl. Našel jsem redstone. Je to k něčemu? Jakož určitě. Samotný redstone. Samotný redstone. Redstone dasy. Na pastičky asi jo, no. A tady se asi nevycraftí jen tak piston. Nebo... vycraftit asi... No vlastně. Jo, myslím, že se dá. To by šlo, že? Jo, ale sticky piston určitě ne. To ne, no. To bych musel najít slime chunk a... Ty se přece nespawnují ty mobové, že? Nespawnují se mobové, jo. To bys musel najít slime spawner, nie, tak, ale... Šance je taková, že to asi nenajdeš, no. Kolik máš diamantů už? 9. No 9. Já mám 10. 10. Sakra, nějaký typek tady se mnou je. Aha, to seš ty. No, jsem říkal, že jsme pravděpodobně ve stejný kejvce. Jo. Jsem ti nerozuměl jenom, našel jsem tady nějakou další kejvku, tak jdu sem. Ať se tam nezavazíme. No jo, stejně se snažím jako tam dojít trošičku dál, abysme se nevykažili. Mm-hmm. Nevytěžili suroviny mezi sebou. Jo. Mám se spadl do lávy. No dělej. Už by chtělo vodu. No tak, prosím. Děkuju. Já už jsem na konci své kývky, já to bych asi branch mainovat. Strip mainovat respektive. Tady je ještě pár věcí, takže... Ještě něco vyberu. Beru všechno. Teď jsem našel hrozně moc emeraldů, tak minimálně 10 na jednom místě jich muselo být. S diamantama jsem tam už maximálně v pohodě. Jestli chceš nějaký navíc, tak jako mě dám. OK, a zatím mám 22. A... Jo, tak... Uvidím, kolik budu mít na konci. Ještě 4 bys měl maximum. Mm. Už to je zbytečný a těžit. Našel jsem emerald. Obot možná pochopí, co tím myslím. No to dívat jako zdravý do videa. Ok, tak chybí mi jeden diamant do setu. Jeden diamant? Tak to mám do rezervy dostatek. A jinak ostatních surovin mám asi víc než dost, bych řekl. No jestli máš kobalt a jestli máš nedrvarty. Nedrvartu mám 27, sakra, trochu se to laguje. Taky se ti to laguje? A pinguje. Našel jsem nějakýho mrtvýho hráče, tak vezmu si jeho hlavu, abych si dohealoval. Ber. Všechno ber. Jo, dobrý. Máme regen. Chudák týpek spadl do lávy. Tak láva se bere jako z nejlepších zabijáků na SG. Protože v každý areně tak minimálně 3 hráči zemřou na lávu. K tomu zároveň zahrají asi dalších 10 aren najednou. Znamená, že to hra tak má minimálně tak 30 kilů. No za těch hry. Dívím, že ještě vůbec není v topce, jako pláva. To už zabilo tolik hráčů. Sice jako žádná výhra, o tom pochyb samozřejmě, ale množství kilek, co tady už naspáchala tady hráčům, tak... Ok, a jediná věc, čo má málo, tak je ten kobalt, jak ty říkáš? A my jsme obalili, počkej, půjdem dál trochu. Ok, já si jenom udělám diamond set. Můžeme vyzabíjet ty hráče. Ty typci vedle nás si staví tu skybase. No tak můžeme lehce obejít, tam si postavit enchant. Jeden ještě tady v zemi. Já se půjdu po tobě. Udělej si rychle armor. Jo, ale já nemám meč, sakra. Ne, zdržím. Dopad tím druhým typkovi. Jo, běž. Jo, asi shodím dolů. Oh, nice. Jo, spadl dolů. Pěkně, nice. Tak já snažím najít nějaký dobrý spot, kde si můžeme postavit enchant. Počkej, co stalo? Nějak si přestal fungovat ten, toggle sprint.
používáš toho sprint. Co to je? Hejně fakt nefunguje sprint prostě. Já se nikdo nenapadne. Chybí nám jedna knihovna. Jedna knihovna, tak to vycraftím. Čekaj, já se ještě sundám brnění. Jen čem to ani to je důležitý, se sundal brnění. Depstrider 2, tak to nechci úplně. Trader se hodí co? Depstrider 3, to je lepší. Sharpness 3, taky hodí. Ne, sakra. Nepadl projectile protection na helmu. Máš kvadlinu? Nebo jako, máš železnou kvadlinu? Já udělám kvadlinu. Já udělám zatím potky. Chceš nějaký nether wardy? Není třeba. Můžeš ještě enchantovat nebo si můžu? Už nebudu enchantovat. Nebudeš. Může mít asi. Já si tady vezmu power jedničku aspoň. Potky ještě a můžeme razit. Kolik máš keplu? 4. 4, tak moment. To máš. Jo, děkuji. Jdeme se ho ven. Tam se rybaří, nemá co dělá. Má zlatý brnění. má, no. Ani nebudu pít poušně na něj. Já tě ho punchnu se jen k tobě. Okay. Sakra. Se zapomněl, mám zálko, neutečí, že mám zombek na tým. Na meču. Chceš to zabít? Vem si ho. Tak jo. Ok. On neměl žádný zlatý jabka. Kdyby si z toho udělal armor, tak se potom nedivím, no. Jo no. Tak budu muset bachna ty zelený, ty mají trošičku lepší věci. Jo, jinak víš, jak jsem ti říkal, že mi nefunguje to go sprint. No. No tak já jsem neměl hunger. Jaj. A já se z toho nevšiml prostě. Můžeme tady zůstat nebo lovit někde hráče, kde jsou, a nevím co. Našel na tu planinu tam. Já jsem ještě po cestě nazbíral nějaký jabka, tak já ještě vycraftím. Mám 16, tak ty máš. A zobživej. Ty upadky. To nezabil, dávám jim damage. Už ti jdu pomoct. Aha, on má hrozně velký damage. On nevypl se svoje resistance. Aha, město bugla. Bude to utíkat. Měš to, že mám ten knockback na meči. Já mám po jednu srdíčku skoro. Nemám potky. Sakra, zelený, bacha. Jo, ty máš šarpen zpětku, dělá ti. Mm-hmm. No, asi jsem mrtvej. No, rip. Čekaj, jdu ti na pomoct. Jo. Sakra. Ne, já zase bloknul. Jdu ti pomoct. Jestli... Měl nějaký, nemáš vůbec mapečku. Uh-huh. A do nás tři nejednou. Asi bych utíkal, protože já už nemám gaply žádný. Mám ještě 11. Ok, po mně jde teďka jeden týpek. Jdu pod tebe dva, no. Tak pozdravej. Jo. Jo, no, jest pěkně. A, ne, tak zase nic, no. Ok, tak nevadí. Vráčím, jak máš rpne zpětku, to nevím, co jsi to zvládne. A zabil ho. Tak to jsem mrtvej. Asi ano. Pouštět na 5 minut ještě. Já ti věřím. Já mu skoro nic neobírám. No, ještě po mně je druhý. To asi nic, no. Bože. Že by? Ne, bože. Bohužel. Nevadí. Ok, tak děkuju za zhlédnutí. Dejte mi like, odběr. V popisku bude odkaz na Kingsandorův kanál. Jo, a já se těším u dalšího videa. A zatím, ahoj. Čau.